Ahoj, tak já vás vítám u dnešního videa. Já jsem, jak jsem už myslím, že psala v popisku, co vlastně natáčím za kanál, tak jsem tam psala, že jsem začátečník, takže možná budu YouTube, jakože snažím se natáčet se zvířátkama videa. Hlavně s morčátkama, protože morče mají oblíbenější zvíře a jedno doma chovám, možná budu chovat i druhý. No, takže něco o moje morče se jmenuje Sisinka. Budou jí 2 roky. A potom třeba ještě jsem chtěla říct, že těch videí tak budu natáčet jako tak různě. Doufám, že se vám budou líbit. Když se vám něco nebude líbit, tak nedávejte prosím dislike, dávejte nebo napište mi do komentářů. Jenom vlastně, co se vám na tom videu nelíbilo, co bych měla zlepšit, nebo prostě, jak říkám, jsem začátečník, ale o morčátech jsem si četla různé stránky, knížky a tak různě, takže bych snad měla něco vědět, no. Ale jak se říká, nikdo není zkušený. No. Sisinku, tak jak jsem vlastně dospěla k tomu, že si vyberu jí, protože ona, když jsme přišli do Zvěrimexu, koupili jsme si ho tady v Třebíči ve Stopshopu, tak když jsme přišli do toho Zvěrimexu, tak tam byly jakože takový různý morčátka, že jo, to vždycky bývá, ale ona tam byla jako tak zvláštně zachumelná v domečku, tak já jsem chtěla teda holku, no tak jsem chtěla, protože to kluci, ono si říká, že jakože mě by nevadil kluk, ale měla jsem věc jakože pro holku, že jo, tak jsem nakupovala, že jsem to. A zatím teda chovám jednu holku, ale koncem léta by se to mělo změnit. Měla bych mít fifinku, taky holku. Dělám to, chci koupit morče, protože mě je líto občas, jak Sisinka bývá sama, tak dokážu občas nějak zabavit nebo tak. No nic, takže tohle ještě je takový jakože video na rozehřátí, jakože seznámení se Sisi a se mnou. No, třeba dívám se na různý videa o morčatech, sleduju různý pořady ale ještě něco mě jenom za to zarazilo, proč morčata nesmějí zrní. Nikde vlastně není psaný, nebo teda já v jedné knížce, co čtu, tak není psaný, že by morčata zrní jakože nemohly. Ale jakože oni ho moc jakože nemůžou, ale můžou ho trošku. Když to nepřeženete, tak bych řekla, že jim to vůbec nevadí. Ale jak říkám, v některých knížkách je to tak a v některých je tak. Já mám zrovna knížku, jak se starat o morče. Hentíček, já vám ji tady ukážu. Naše morče. No, je to jako tahle s nějakýma testama, kde se můžete podívat. A tak různě. Že tady je například. A je tady to právě že někde o tom zrní. Ale teď nevím zrovna kde, ale doporučuji si koupit teda pro ty začátečníky tady tu knížku. Naše morče, je to vlastně vše o zdraví, testy a je to hlavně zadáno pro rodiče, no. Mamka mi koupila, protože jsem ještě nebyla moc dobře jakože na to připravená, na to se to vlastně o tom morče starat. Tak proto jsem si napřed přečetla informace, jak se o ně starat. A pak jsem pořídili klec a tak. No, příští video bude o tom, jak se o Sisinku starám, nebo co byste měli mít pro morčata, jakože různé věci. Tak doufám, že se vám tohle video líbilo. Po případě dejte like, anebo odběr, ale odběr dávejte asi až po víc videů, po více videích, až uvidíte, jak natáčím. Tak jo, tak ahoj, loučí se s vámi Lucie a Sisi.